Takže čau, já jsem u dalšího videa, to nejdou budeme hrát z Vinterezy, teď 18. díl z celé série a v dnešním díle budeme pokračovat v prozkoumání zahalení, kde už to dokončíme. Takže pojedeme prvá sem, sem a pak semka. Tak ukážeme další garáž, ale tam už nepojedeme, protože je to zbytečný. Tak. A teďka teda zkusíme projít nějak tady těma stranama, snad nějak vejdeme, uvidíme, no ale tomu nedávám. No, jo, super. Projeli jsme. Jsme trochu pokazili. Volá se za ten výraz. Tak, teďka pojedeme teda. Tudma zase. Tak, onem. Tak, teď půjdeme teda doleva, tam byla cesta podle mě. Teď teda si to myslím. Jo, je to cesta. Zbrali si nebyli jste, jestli je to voda nebo cesta. Ale je to cesta právě, takže vodnička. Teď to rozjedeme teda. Na max. Tak, a musíme odbočit, takže... No, půjdem tudma. Tak, tady odbočíme. Já to jsme odbočili do neznáma. To nevadí, nevadí. Máme trochu poškození, ale musíme si to patrně, tyjo. Nebo to ještě rozbijeme. Tak, tady to jdeme doleva. Tak. Tak, jdeme tam dozadu, tam už mělo být to z... Jo, už ho vidíme, super. Tak, musíme to někde opravit, jo, nebo to nes... nebo spíš nesmíme to někde rozbít. Jestli to rozbijeme, tak to bude trochu... zvat. Co to bylo? Takže fakt. Jak jsme to udělali? Tak se portneme do garáže, no. Nic na čeho nám nezbývá. A pojedeme teda znovu. Tak pojedem tudma. Vlastně nějaký bug v mapě teda, nebo nevím. Ty logo, to mě celkem teda zaskočilo teďka. Ale nevadí, my pojedeme dál. Byla akorát teda noc. Což teda nevadí, no ale... Ve videu toho moc neuvidíte teda, ale... Ještě jak si vyspíme. No spíš vyspíme. No, přeskočíme čas. Nějak potom. Odbočíme už tady. Kurňa, zase. Má nízký předek, jo. Koukám. To je teda dost špatný. Teď byl trochu lak. To se omlouvám. Nevím teda z čeho, ale... Nevadí. A ta hra nějak seká, jo by... Cože? Jako fakt? Tyjo, to je hezky. Tyjo, go. No, hezky nám to začíná. No. My se můžeme portnout přemýšlím. Vezmeme tohle, tohle si odpojíme. Ne, to je blbost. Tohle ne, tohle. Portneme to semka do garáže. A dáme si na to teda cisternu palivovou. Tak, pojďme trochu dolů. To je taky palivová cisterna, jo, 1500 litrů. Co kostalo tam 1200. Takže si když tak vezmeme tady tu lepší. Tuhle. Tak. Co je tohle? To nechci. Náhradní kolo chci. Šelní výfuk nechci.
Tak, zbytek nepotřebujeme. Tak. A víte co, když jsme ještě tady, tak se vyspíme. Tak, super. To by mělo svítat každou chvilku, takže... Je tohle auto bude lepší, si myslím, když tam dojedeme ani rychlejš. Krát se teda má úzký pneumatiky, ale to nevadí. Strašně divně to zatáčí. Se koukám, tyjo. Trochu fail teda dnešní díl, no ale... Ty vogo, to úplně driftuje. Tak, hodno se to označíme, je to tady, ale nemusíme dubma nějak. To se teda nějak povede. Počkej, my potom musíme jít prvně sem, sem a pak sem. A nějak to musíme udělat, jo. Snad se nám to nějak povede, uvidíme. A já si myslím, že se nám to povede. Tak, ještě pojedeme kousek. Tak, asi tady odbočíme zhruba. A zas, ty vogo. Se nějak nedaří teďka. No, nevadí. To nějak projedeme. Co určitě teda... Se nám teda bude dařit. Ale snad bude. Tak. Super. Hlavně se nepřevrátit. Tak, dáme tam jedna plus, ať to jede pořádně rychle. Tak. Teďka padneme teda tudma zase. Snad se tam nezasekneme nebo něco. Tyhle, jeď. Už jsem z toho, že se to zasekneme, tyjo. Ale máme poškození, takže ho nemusíme na povrch. Tak. Naštěstí jsme to zvládli. To vždycky musí zařadit na tak debilním místě, jo. To je hrozný. Ale co jsme se tady zasekli, jo? Asi nějaký strom nebo něco? Nevím. Tak, koukám, že tady je nějaký auto, takže tam zajedeme hnedka. Měl být někde tady. Jo, super. Jo, to máme tady tohle, takže si pak můžeme rovno vytáhnout to auto. Tak. Teďka půjdeme tady po té cestě. Hlavně opatrně. Nikam nespadnout. Tak. Snad tam teda dojedeme a nějak to nepoškodíme nebo něco. Tak, teď odbočíme. To je asi blbá cesta. No, nevadí. To nějak zkusíme prokličkovat. Snad se nám to teda nějak povede. Ale já si myslím, že jo. Protože my to zvládneme. Tak a tady musíme odbočit někde doleva asi. To asi to bude nejlepší tady teda. Tak odbočíme rovno tady teda. Snad tady ta voda nebude tak hluboká. Tak, nějak musíme projet tady. Nějak šikovně. Snad teda to podaří nějak. To neprojedeme tady, tady to neprojedeme. Pojďme tady o kousek dál. Cože mi to ani nevědem. To hlavně opatrně. Tak. Koperem semka.
A i ten jak projedeme, hlavně opatrně. Ty vogo, to je hrozný. Musíme dávat pozor, protože to auto máme už rozbití trochu. Aby jsme dojeli vůbec. Ty vogo. To je hrozně, jak to otáčí. Ale už to ztrácí výkon, to střílí nějaké oheň nebo co to je. Tak, a my jsme tady. Takže my si najedeme tady na tuhle cestu nějak a pojedeme tomto zahalení. Jsem teda povede najet na tu cestu nějak, no ale moc tomu nevěřím, protože nějak tak třeba. To ne, to musíme prorazit nějak. Půjde to? Nepůjde. Co tam přitáhneme? Ne, ne. Hlavně se nepřevrátit. Tak. Teď musíme nějak se vysvobodit ven. Co se nám teda nějak povede. Ten strom by to chtělo zlomit. To se nám nepovede. Tak. Nejdu hrát Spinter teďka. Tak, teďka to chce posunout zadek trošku. Tak, jo, super, tak se mi to líbí. Já mu odepíšu jenom, čus, nejdu. Nejdu, natáčím. Tak, super. Ty bogo, co tam zase je? Aha. Trochu fail. No. Se omlouvá teda prej. že asi vyrušil nebo tak něco. Ale pokud na tohle koukáš, tak nerušíš, voda. Klidně můžeš psát, i když to ruší audio teda, no. Ale to se ničemu nevadí. Já už teda bys odepisovat nebudu. Ti odepíšu když tak až po natáčení. Určitě víš, že o tobě mluvím. Určitě se na tohle video díváš, je to můj fanoušek teda. Určitě víš dost, o kom mluvím teďka. Jmenuje se jí, no nebudu říkat, nechci tě nějak prozrazovat, tak si přidal nějak moc lidí třeba nebo tak. A určitě, pokud na tohle budeš koukat, tak určitě budeš vědět. Tak, tady je to palivo, takže sem rovno zajedeme. Trochu nám to praská to auto, no ale myslím, že ničemu nevadí, i když to máme trochu rozbitý už. Tak, natankujeme 1500 litrů. To máme tak vyfouklo pneumatiku zadní. Jo, to je asi tak těžký ten náklad, jo. A teďka to třeba pojede líp, ani když to bude líp zatáčet a tak. Teda snad, ale podle mě jo. Tak, teď musíme nějak šikovně vyjet. Jsem zase byl na nějaký místo, kde není nic a my nevyjedeme. Tak, vyjedeme tady.
Tak. Ty, už jsem si myslel, že se převracíme nebo něco. Tak, za chvilku tam budeme, aby to je všechno prozkoumaný, takže... Určitě se nám hodně zadařilo teďka. Tak, to hlavně nerozbít. Šup dolů. Tak. Tak, super. Tak, teď vyjedeme tady ten kousek a máme všechno prozkoumaný. Se nám teda hodně zadařilo. Tak, všechno je prozkoumaný. Dříví a všechno máme taky. Takže my se portneme do garáže. Doufám, tyvo, my nemáme to palivo. No, to nevadí, my stejně potřebujeme ještě tady kousek dojet semka. A pak dojedem semka teda ten kousek. Protože tam je nějaký auto a já ho chci prozkoumat. Takže tam dojedeme. A já to prozkoumám teda to auto narychlo. Tak. Tak, super. Tak, jsou auto, tady tohle auto, no. To je auto, možná tak, nebo nechci říct prostě, ale je to auto takový k ničemu, protože to má náhodou na zadek a jenom, když to jede, tak to jenom hrabe. Takže já si myslím, že to auto používat stejně nebudeme, takže ho necháme rovnou tady. A my teďka pojedeme teda na tu benzinku, kde si dotankujeme teda těch 1500 litrů paliva, to je tuna a půl tyho prostě vody, že 1 litr je 1 kilo. A my se to naložíme a tu kamion necháme asi tady rovno tady. Tak. Super. Tak, máme naloženo. Kamion necháme stát tady. Vypneme motor. A já se s váma rozloučím pro tento díl, takže pokud se vám tento díl líbil, zanechte prosím like, odběr nebo nějaký hezký komentář. A taky like na naší Facebook stránce, která je dole v popisku pod videem. A já se vás počím u dalšího videa, to je zatím čau.